Hello guys, dneska si ideme zeditovať moju postavičku, ale aj tú starou, ale jasne, že aj Miku, takže aj dáme si takhle, rýchlo, tak, ok, teď jo, teď dáme, že tohle, tak. A tohle. Okay. Ideme preč a ideme do Ibis Paint. Ibis Paint. My color. Dáme, že neptejte se, čo tu mám, ale aha. To je také prostě, že je videjko. Kde to je? Toto. OK, dáme si toho. No. Najprv ideme Miko. Takže Miko je krásna. OK, takže jako první dáme, že bílou. A takhle. Wow. Ale to je mega hezký. Takhle. Wow. A takhle si dáme. A pak zmenšíme. A dáme si tak. Ne, tak ne. Wow. A takhle. A tohle dáme, že obtiahneme. Tak. Wow. Si to strašně zmenšíme a dáme, že takhle. A teď oblečka. Oblečka dáme také jisté. Ale troška menší a troška světlejší. A troška větší. A takže... Pozrite, jaká to je škaredá farba. Takže asi to pěkně nevím. Ale teď tam dáme, že prostě, že modrou. A zabereme. Hej. A zasvětlíme, hej. Tíhle. OK. A takhle. OK, tahle dáme, že čírku. Tahle dáme taky. Takhle. OK. Takhle. A takhle. OK, tahle si dáme, že oblečko taky. Ale i jiný barvy, že troška světlejší. A pak zabereme, že sivou. A troška dáme, že na to. Sivou. A teď zabereme černou. Troška velká. A dáme si taky ďobky. Mogu to strašně pěkný pohled udělat. A mogu to tak strašně pěkný. Teď dáme, že bílou. Troška. A dáme, že takhle. Tak. Ok, to je strašně cool. Já se tady jdu odfotit. Odfoť se. No, tak. Teď si dáme, že... jak jsi to udělal, že si... Že jdeš... Ne, to... Hi, what can I get you today?
Any sugar or milk? Anything to eat? Great. Eat Aha, it. zapisaliśmy. Okej, back damy. To idziemy znowu. Gdyby chcę edytować, także knata. Robię to, że swój shot. Podział to shot. No i jak to otworzymy, prawda, z edytem. Idę na swoją postawiczku. Sterowałem. Ale teď počkejte, omlouvám se. A teď dáme ještě takovou barvičku. Troška světlejší, ale snažím se, aby jsem chtěla i sebe toho, že troška víc světla. Aha. Teď dáme, že sivou. A toto vyfarbíme. Aj, a to jsem dala presnou farbu. Tak to nie. Dáme černou víc a to je ona. Aj to troška bělka. Okay. A tohle dáme, že je světlejší. A takhle vyfarbíme. Okay. Ach jej. Kámo, já se tam nežarý. Šou už, máš to tak. Ok, asi takhle může být, ale ještě takhle, hej. Ok. Tahle nechajme, že dáme bílou a takže tahle a takhle prejdeme po těch vláskách. Nikomu se to nemusí líbit. A tak to ještě... Oj. A takhle. A takhle. Ponožky taky. Oj. Tak. To je všechno. Odfočím. A jdeme, že save. Oj. Ok. Oh. Teraz jdeme poslany. Oj. Oj. A jdeme na tenhle. Okay. A znovu si zabereme takovou hnědou. Oj, troška jde do farby. Tak. Takhle. Oj. Takže moc. Takže tohle asi, že nezeditujeme. Tak, to nezeditujeme. A jde na YouTube. A ještě napíšeme počkej, jestli napravím. Oj. Asi si dám, jak bych si dala profilku. Takovouhle.
Każ, jak bude vypadať. A, mám moc to ještě, to je moc pěkné. Počkej, nesmím našla. Oj. OK. A ideme. Ideme. Kde to je? Kde to? A tu je to. Pop. Je to tak. Vidíte takovýhle profilovky. Krásné. Ale já si asi nedám tu moju, tuhle, co mám, ale já si dám hen. A vlastně já dám oh my god, toto je strašně mega. Si dám asi takovouhle. Takhle. OK. No, napíšem si tam. Oj. Kámo. Bro. Bro. K I T I. Takhle. No počít se mi ta profilovka, ale ale ještě se mi líbí jedna a to je, že a to je to. A jen ještě tak tahle se mi líbí, ale to si nedám, ale tahle. Vidíte, také vypadá? A zvětšací skupina. Je tam dost nakopítat. Já nevím. Díky. Hej. Jdeme na YouTube. Co? Parmesan, počka parmesan. No nic. 2, 3. Drżkowski wypłaci na budowę. Ja wam okażę, co dam ja na YouTube. Dać. Oj, wieczór. A co to będzie do... To ja chora piszę. No idzie. To ty. Widzicie? To samo działa ja. Tak. Ale ja sobie to troszkę pokazała. Widzicie? A, pisała mi. Odpisała teraz. Oj, ja idę odpisać. No to wypada hodně dobrý. Hodně dobrý. Wow. Pohárik. Okej. Ja ještě ti pošlu. Oj. Pošlu. Oj. Aha. Také to ten aha, okay. Gdzie ty? Aha, určitě. A na tobě dole.
Pošlu takéto, že si môže dať. Oh my god. Ale to strašné to čierne je krásne. Ale aj to Hello Kitty ja mám. Ja si dám asi... Ja som si dám... Áno. Ideme na to. Ale myslím, ale to sa má ako video. Ale není to video. Vypá? Ale prečo mi to tam ukazuje, že mám jeden like? Ja robím, že som AFK a... Qué bonito. A ja mám teď pocit. Kdyby sa stali, kde... Že Odpísali mi! Ne. Dajme si zároveň. Roblox hra. Jdi. Pup. Krásna skupinka. This statue imitates people in front of him, and she had no idea he could pull this off. To bylo nice. Oh my god. This statue imitates people in front of him, and she had no idea he could pull this off. Hey Rudy, how'd you do this? Okay. Oh, it's okay, Housing just baking. Ja si idem They're cute, but they don't taste that good. Shirley Cole must have hit her goal. Ja si idem to zahrať. Takže dovi ľudia. Bye bye. A dajte like a odber. Ahoj.